Já zase úplně na závěr apeluju na posílání videí. Tentokrát vás poprosíme zase o videa do 30 vteřin. Čím originálnější, tím lepší, tím větší šance, že si to vaše video tady pustíme za týden. A to téma je Ivánku kamaráde. Co? Ano. To může být zajímavý. Jo. Telefonní číslo 723 272 811. Posílejte to WhatsAppem, ať je to co nejjednodušší.